Komentovaná prohlídka výstavy Káje Soutka. Mimoňské muzeum hostí výstavu prací komiksového krále Káje Soutka. V sobotu 3. listopadu jsme měli možnost zúčastnit se prohlídky, kterou průvodním slovem provázela jeho dcera Berenika Soutková. Vyprávěla o práci Káje Soutka a vrátila se i do něžných dětských vzpomínek. To, že Mimoňské muzeum hostí výstavu Káje Soutka, to už návštěvníci vědí. Já mám teď ale u mikrofonu Bereniku Soutkovou, dceru Káje Soutka. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste autorem celé výstavy a mě asi první zajímá, jak bylo náročné to celé zprocesovat. Já nejsem autorem výstavy, ale jsem autorem koncepce výstavy. Vzhledem k tomu, že výstava je průřezem tvorby Káje Soutka a do prostor galerie nám to umožnila, tak jsme sem vlastně připravili pro návštěvníky okolo, myslím, že 80 obrázků. A samozřejmě zastoupeny jsou nejvíc 60. léta, protože to je taková klasika Soutková. A dále jsou tu i začátky z 50. let až po rok 2005, myslím, že je poslední obraz, kdy vlastně můj tatínek upadl do koma a pak už teda netvořil, takže je tady opravdu průřez. Není tady úplně všechno, protože otec udělal tisíce kreseb a stovky obrazů, to by se sem nevešlo, ale je tady to podstatné, nebo asi tak jako to nejznámější a nejzajímavější, nejvýraznější, co tatínek kreslil a maloval. Jaké to bylo? Asi jste se nevzbudila ráno a nebylo tohleto všechno v ateliéru vašeho tatínka. Určitě jste to někde musela pozbírat nebo si vypůjčit, nebo jak to vlastně funguje? Ano, výstava se dělá jednak ze zápůjček, protože my jako rodina disponujeme částí originálního díla. Dále jsou to potom dobří lidé, kteří nám na výstavě díla půjčují a v neposlední řadě jsou to grafické listy a printy velkoformátové na plátno, které suplují velice dobře ty originály. A tam bych možná vysvětlila, proč to tak je, protože otec kreslil na papír tuší a anilinovýma barvama a ty slepnou na světle, tudíž se nemohou vystavovat, nebo mohou, ale pod speciálním světlem, skly, a je to velice náročné i pro ty galerie, takže ne každá galerie to má, skoro žádná to nemá, jich má velice málo. Takže i z tohohle důvodu, aby jsme mohli lidem ukázat tu tvorbu, tak je to nahrazeno těmi grafickými listy, které jsou plnohodnotné. To samozřejmě proces je vytvořit, protože není to jenom fotka, kterou bychom nechali někde vytisknout, ale pracuje na tom grafik, musí to být kvalitně oskenováno nebo vyfoceno a pak se dělají testy, tak aby se vlastně se přikládá obrázek původní k tomu novému, aby byl co nejvíc věrohodný, aby byl co nejpravější, takže se zkouší různý papíry, které jsou určené přímo grafickým účelům, tiskne se to speciálníma pigmentama, takže je to taková obrovská, myslím, že namalovat to je to, nemyslím pro toho tátu, proto to bylo určitě úplně jednoduché, ale i když se na to díváme jako malířka, tak si myslím, že namalovat je jednodušší, než dělat ty grafiky, ale bohužel nemáme jinou možnost, než to některá ta díla zastoupit těmito grafickými listy. Teď jste řekla, když se dívám na tátu, nebo když se podívám na tátu, a to je moje další otázka. Měla jste možnost se dívat na tátu, když vytvářel svoje díla? Pořád, protože táta mě dostal jako takový přítěžek, protože on byl v domácnosti, jak jsem s oblibou říkala. Takže maminka, která šla do práce, tak řekla, tatínko, ať mě hlídá, takže já od miminka vlastně jsem byla pořád s ním. A otec byl mým vlastně, nechci říkat učitelem, protože on mě nikdy neučil, aby mi říkal, jako tohle dělej, takhle to nedělej a musíš malovat a nesmíš to. On byl takový jako lidský, takový jako lidsky jako jemnej, že člověk to dělá sám, protože když někomu něco jde a vy na něj koukáte, tak to děláte taky. Takže já jsem vlastně jako malinká vyrůstala vedle něj a hrála jsem si, měl takový velký psací pult, nebo kreslící pult, tak jsem vedle něj seděla, tam jsem jako okukovala a kreslila jsem si vedle něj, anebo na zdi a pak vždycky jednou za rok, za dva, to maminka nechala celý vymalovat, takže v ateliéru byly obrovský nánosy, protože to opravdu to vymalování k tomu docházelo docela často. A
A vzhledem k tomu, že celá naše rodina, kromě té maminky, kresla, tak já jsem měla pocit, že to umí každý. A pak, když jsem šla do školky, tak jsem byla úplně rozčarovaná, jak to, že ty děti neumí nakreslit, jako, jsem říkala, no co, že neumí nakreslit jako obličej, dobře. A oni neumí nakreslit ani jako věc. Takže to, pak jsem zjistila, že asi to není úplně normální, protože já v těch 4 letech jsem už kreslila míchačku, která tam někde byla v ulici a technické věci, protože ty obličíčky jsem dělala vlastně jako úplně první, no a to mi zůstalo. Tak není to asi úplně jednoduché se dostat do normálního světa z takhle umělecké rodiny, protože nahoře jsou vystaveny i fotografie Jana Soudka, které jsou z vaší rodiny dokreslené Kájou Soudkem, tak když se potom jako dítě dostanete mezi smrtelníky, tak je to asi šok. Už jsem si zvykla, zase lidi mají jiný, umějí něco, co já zase neumím a co neuměl třeba ten můj tatínek. Takže jako já jsem, poznávat svět je fajn. Váš tatínek je ne nadarmo zvaný králem komiksů, ale vy už jste zmínila, že to nebylo jeho jediné hobby nebo jeho jediné obrazy. Co ještě dalšího on maloval nebo kreslil, spíš je to kresba? Já si myslím, že celý to vzniklo tím, že vlastně otec se narodil v roce 35, takže před válkou. A v době válečný mu posílali, mu lehce po válce začali posílat příbuzní, kteří emigrovali do Spojených států, rodině Soudku posílali taky potraviny a byly zabalené v novinách. A ty noviny měly na zadní straně vždycky komiks. A ten Kája vlastně přišel do kontaktu s tím komiksem. Tak mi to bylo prezentováno. Mm-hmm. A tak se tak ho uchvátil, protože ta Amerika je obrovská, takže i ty lidi, kteří tam uměli, tak byli vybraní, takže opravdu ty komiksy, do dneška to vidíme, že ty americké komiksy jsou asi nejlepší, tak byl inspirovaný tím nejlepším. A možná, že kdyby bývali mu přicházely obrazy starých mistrů, tak by dělal to a on začal dělat ty komiksy a myslím si, že otec v čemkoliv, cokoliv dělal, tak dělal dobře, ať už to byly kresby, ať to byla oleomalba, ať to bylo akrylem plátno, který dělal. Všechno dělalo dobře, podle mě. Myslím si, že ty komiksy byly způsobeny tímto, ale že dělal těch obrázků, právě že lidi ho znají jenom jako komiksový kreslíře, ale přitom on maloval i pro sebe obrazy a kresby a i vlastně dělal dekorace. A to vy jste se ale v tomhle tom nepotatila. Vy nemalujete komiksy nebo nekreslíte komiksy? Já jsem to zkoušela, když mi bylo těch 10 a pak jsem zjistila, že je to strašná práce, protože ten komiks, když vezmete, ta jedna strana, je třeba 10-12 okýnek a to je vlastně jako 10-12 obrazů, takže jsem to urychlila, dělám jenom jednotlivý. Skončila jsem ve 12 letech s komiksama. Já když se podívám na ty obrázky, tak tam vidím samozřejmě ženy, které mají nějaké postavy, muže, kteří taky mají nějaké postavy. Ovlivnilo to i vás nějak v nějakém vnímání krásy, protože samozřejmě každé to oko je jiné. Navíc Jan Soudek také fotí docela specifické fotografie, tak i vy jako žena to můžete nějak vnímat a třeba se to může i do vaší tvorby nějak odrážet. Určitě si myslím, že to neovlivnilo, protože je to jenom kresba. A to by muselo, když se podíváte na jakýkoliv film, tak jsou tam krásní lidé, nebo oškliví, ale většinou krásní, většinou herci jsou krásní. A to bychom všichni byli tím ovlivnění. Takže myslím si, že ne, že a hlavně k nám chodili, nebo v ulici jsem viděla spoustu lidí, kteří nevypadali tak jako na těch obrázcích. A speciálně teda Jan Soudek, ty jeho modelky, některý byly opravdu hodně výstřední a hodně výrazný. A tak si myslím, že ne, že mě ovlivňují spíš jako lidi jako povahou, protože ta čistota těch mých rodičů, ta na mě hodně zapůsobila. A to potom jsem spíš byla rozčarovaná, než z toho, jak kdo vypadá.